Ahoj všichni, v tomhle videu uvidíte panelovou diskuzi mezi mnou, Davidem Jirsou a učitelem ze SV na gymnáziu v Novém Jičíně. Předtím, než se dostaneme k samotnému videu, tak mám pro vás poměrně zajímavé oznámení. Debatní deník se přesouvá z Patreonu na českou verzi Hero Hero. Je to pro vás v mnoha ohledech výhodné. Za prvé, že průměrná cena je o dost nižší, je to 5 euro na měsíc, který si můžete předplatit a získat veškerý exkluzivní obsah, ale zároveň jejich vlastní prohlížeč umožňuje poslouchat veškerý moje videa jako podcast. To znamená, že na telefonu najdete Hero Hero, kliknete na video a můžete potom zavřít telefon, dát si ho do sluchátek a funguje to úplně identicky jako Spotify, Apple Podcasty nebo cokoliv jiného. Takže pokud například nemáte YouTube Premium, tak právě Hero Hero vám umožní poslouchat všechny moje videa v podcastovém zřízení. Takže například tohle video, tato panelová debata, můžete najít na mém Hero Hero ve formě podcastu, kterou si můžete pustit. A pokud mě momentálně přeplacíte na Patreonu, tak se vůbec nemusíte bát. Do konce tohoto měsíce a dokonce ještě několik dalších měsíců budu přidávat exkluzivní videa jak na Hero Hero, tak i na Patreon, abyste vy nestráceli svoje peníze. Akorát vás poprosím se postupně přesunout na jinou platformu, protože je to pro vás a i pro mě mnohem výhodnější. Takže jenom abyste věděli, že se vůbec nemusíte bát, pokud jste mě to teď podporovali, protože bych velmi nerad, abyste přišli o svoje peníze. Doufám, že si to užijete a že zvážíte předplatné, je to v popisku mého videa a já se na vás těším tam. Čus. Jo. Tak tím pádem můžeme začít, já ještě představím lidi, kteří nám tady budou debatovat. Já jsem vám je už posílal v mailu, takže o nich nejspíš víte. Každopádně, když to vezmu od konce, tak tam je pan Petr Zapletal, učitel a učí u nás tady seminář ze sebe. A chcete něco víc říct? Já možná, protože asi většina z vás mě vůbec neznáte, já to opravdu učím jenom českojazyčný seminář ve třetím ročníku tento rok, tak to je vlastně asi i tak, jak jsme se s Ondrou potkali, protože on je můj student v tom semináři, takže tak jsem se sem dostal, předpokládám. Děkuju za pozvání, moc si ho vážím. A promiňte, aprobace máte zase? Já mám, vystudoval jsem češtinu a filozofii v Brně. Výborně, kolegové. A pak tady máme Tima Kožuchova, ten studoval politologii v Británii, je to tak, že říkám to správně, a momentálně se věnuje akademické debatě a její popularizaci. Zase, jestli chceš něco říct. Dejte mi prosím odběr na YouTube, ono to strašně pomáhá s dosahem a reklamou, takže vás to nic nestojí a mě to vlastně pomůže. Debatní deník, můžete si to najít. Poté David Jirsa, vysokoškolský učitel na Palackého univerzitě a zároveň teda literární vědec. Zase jestli... Můžete dát odběr kanálu na potítko, to hodně pomáhá. Když se vzpomenete, viděli večer. Výborně. Když si vzpomenete, že máte psát písemku a něco o tom nevíte, tak je to ideální místo, kde podvádět. Na ten asi narazíte při maturitě ostatně. Tak jo, no a já teda nakonec se přidávám do debaty taky. Jmenuji se Ondřej Vnás a studuju tady na gymnáziu, větší aprobace nemám. Takže tak, a debata bude probíhat vesměs volně, mám tady pár přichystaných témat. A samozřejmě kdokoliv z vás může také ta témata vznést, takže vás něco zajímalo, tak prostě to hoďte do pléna. A já teda hnedka ze začátku asi začnu takovou jednoduchou otázkou, jednoduchým tématem. Jak vidíte momentální systém, to jak funguje? Souhlasíte s ním? Myslíte, že je třeba změna, potažmo jak velká? To je to, co mě zajímá, abychom se uvedli trochu do diskuze. Já možná řeknu za všechny, že to je moc široká otázka. To poměrně široký, no. Ale zvládne to. No, mi šlo to nějak odstartovat tady debatu, protože jsem přemýšlel, jak... Tak já to zkusím teda na začátek. Ale spíš o nějaký jako rychlý prostě pohled na to, jakože... myslím si, že bychom měli spíš liberálním směrem, protože tohle... A pardon, mluvíme o středním školství, základním školství, školství všem obecně, o soukromé školství, veřejné školství. Středním školství a středoškolském, ale samozřejmě zabrou sice dál nebo kamkoliv. No já budu začít, když už máme zábavu. No já jsem velký fanoušek toho, aby se ten systém reformoval, ale že od úplných základů. To znamená, že kdybychom se například bavili o komunistickém přechodu, to znamená sametová revoluce, když jsme přecházeli z komunismu, povězme, do
té dnešní demokracie, tak ten systém se neměnil, povězme, tak jako postupně po malých krůčcích jedny zákony, ale museli jsme přinést nějaký úplně razantní změnu volebního systému. A podobné změny já osobně zastávám i v českém školství. To znamená, že si myslím, že poměrně důležité změnit poměrně dost věcí a konkrétně směrem právě k tomu jako liberálnímu přístupu ke studentům, protože si myslím, že je poměrně smutné, jak málo dáváme studentům autonomie rozhodovat se jak o svém životě, tak i o své zodpovědnosti, anebo možnosti vybírat si, kterým akademickým směrem se chtějí vydat. A to má potom poměrně dost výhod, které můžeme probírat, a typu, že valná většina, jak to říct, konzervativnějších přístupů se mnou bude samozřejmě nesouhlasit, ale já se to pro velmi rád pokecám. Takže tak na začátek. Tak za mě, já tady tomhle pohledu souhlasím s Timem. Myslím si, že ten liberální směr je směr, kterým by se mělo školství ubírat, z toho důvodu, že zvlášť už ti středoškolští studenti, myslím si, jsou dost vyspělí a schopni rozhodovat o svém osudu na to, aby mohli rozhodovat i o svém vzdělání. Tedy bych to rád tlačil tady tímhle směrem a osobně zastávám systémy jako třeba Waldorf nebo finské školství. Tedy menší důraz na šrotování se informací, větší důraz na vlastní kreativitu, na to, aby ten žák v rámci školy dělal nejrůznější projekty a snažil se především prezentovat a pracovat na pracích více než psát testy a fungovat tady tímto způsobem. Dobře. Já už to vidím, mistr Benka, hrozně nudit tu hodinu a půl, protože já vlastně nemám ke svým dvěma předřečníkům co dodat. Ale možná pro tu zábavu já budu hrát toho konzervativce. Já nejsem skutečný učitel, že já jsem akademik, nikdy jsem neučil na střední škole, takže můžu vycházet jenom z anekdot. Ale já vždycky říkám jako anekdotu, že ten člověk, který vymyslel to pořekadlo, že gymnázium jsou nejlepší 4 roky vašeho života, byl jako sadista, který vás chce týrat. Protože gymnázium pro mě byly 4 nejhorší roky mého života. Protože namísto toho, abych se mohl věnovat oborům, které mi šly a rozvíjet se v tom, v čem jsem byl dobrý, jako byly jazyky, dějepis, filozofie, tak jsem veškerý čas věnoval fyzice a matice, abych prolez aspoň na ty 3 nebo 4. Všechno jsem to zapomněl, takže dneska neumím ani matiku a mám prostě deficity v těch věcech, na které jsem byl talentovaný. Jo, takže ano, souhlasím naprosto s oběma chlapci, ale možná teda budu potom hrát ďáblova advokáta ve zbytku diskuze. Uvidíme ještě, co pan kolega. Já rozumím, budu hrát já. No. Ne, já jsem jenom chtěl skočit, že já jsem velmi ochoten jako potom se pobavit o některých nuancích a jak oba dva víme, tak my se potom neschodneme na některých těch extrémnějších názorech. To znamená, že ta debata o školství nemusí být nutně o tom, jestli máme být jako konzervativní zastánci statusu quo, to znamená toho dnešního systému, ale o tom, jak moc ho máme reformovat, jak moc ho máme měnit. A typu, že tam už tam jako otázka té míry jako mě nedůže. No, můžeme o tom jít hloub. Jasně, já akorát možná teda, když bych měl zahrát toho ďáblova advokáta hned, tak myslím, že je třeba zmínit, že jakákoliv změna ve školství se uděje, tak hrozně dlouho trvá, než se vlastně uvidí její efekt, takže dělat úplně revoluční změny může být nebezpečné v tom, že vznikne období, kde jako nebudeme vědět moc, na čem jsme, protože to je fakt jako taková těžká mašina, která má dlouhý dojezd, takže všechno strašně dlouho trvá. Každopádně souhlasil bych s tím, že opravdu problém je, že prostě studentům se nedává dost volnosti třeba při výběru toho, co chtějí studovat. A tím pádem ovšem nemají ani tu zodpovědnost, kterou by za ty svoje volby měli mít. A vy jste, Ondro, zmínil ten Finsko, kde reforma vlastně na tu, řekněme, já nevím, modulární výuku, to znamená, že oni si skutečně volí, co budou studovat. Zrovna teď, v kterém období vyjedou na Erasmus do zahraničí, v podstatě tam neexistuje vůbec žádný pevný rozvrh, tak ta se neudála zase tak dávno a i tam je to nové. I tam to zkoušejí a třeba ty další severské země to pořád nemají ještě. Takže je to všude velké téma, myslím, nejenom u nás. Zároveň jsou ale kroky, které můžeme, jako drobnější kroky, které je možné aplikovat relativně snadno. To jsou to. Pokud, dejme tomu, teda všichni tři máme zázemí ve filozofii, nevím, jak vy, ale jo,
větší důraz na close reading, větší důraz na čtení konkrétních textů na místo, to takzvané memorování, nerad ten termín používám, protože toho jsou plné noviny, ale v podstatě to je pravda. Ale... To můžu uvést jako příklad třeba to valdorské školství, které právě funguje na principu epoch, kde vlastně žáci si třeba týden učí jenom jeden předmět, dejme tomu, když jsme tady u té filozofie a češtinu, tak budou týden dělat jenom filozofii s důrazem na nějakou etiku a opravdu si ji věnují, čtou k ní literaturu a probírají do hloubky tak, aby vlastně během toho týdne byli schopni se do daného učiva vžít a zkrátka ho pochopit hlouběji. A myslím si, že díky tomu ten žák je schopný s těmi informacemi a s tím, co nabyde během té epochy, pracovat mnohem efektivněji než žák, který se to učí rozkouskovaně. I kvůli nějaké ztrátě pozornosti, protože zkrátka věnovat se týden jednomu tématu je pro lidskou pozornost snažší, než se věnovat každý den šesti různým tématům. A ještě se to prolíná, že jo? A dokončuje se to v různé časy. Já možná, jestli můžu nadhodit, tady nesouhlasím trošku, takže to možná bude jako zajímavý. A že já osobně jsem velký fanoušek různých těchto jako alternativních metod vzdělávání, to znamená, že to, co vlastně používáme dneska, takzvaná jako rakouská kadetka, to znamená, že systém, který používáme dneska, byl navrhnutý vojenskými generály v Rakousku-Hersku, a to je jako neironicky to, je, v čem žijeme. A akorát ta věc je, že podle mě je fajn si uvědomit, že stejně jako pro každého dospělého člověka je výhodné něco jiného dělat v životě, takže někdo se třeba věnuje této práci, je šťastný, někdo se věnuje úplně jinému, je taky šťastný, tak je naprosto v pořádku designovat ty systémy tak, aby byly unikátní pro každého člověka jinak. To znamená, že mě osobně hrozně mrzí, když tu máme prostě nějaký státní školství, který říká, že tohle je kurikulum, který platí pro každého studenta, i přesto, že jim může vyhovovat úplně jiný systém vzdělávání. Takže tím, co třeba pro nějakého studenta může být úplně skvělý ten valdorský způsob vzdělávání, že prostě jeden týden něco takového. Já bych to třeba osobně nechtěl jako pro sebe. Že já naopak jako bych preferoval něco úplně jiného. A proto mi přijde hrozně fajn, když ty školy se sami můžou rozhodnout specializovat se a odvolčovat od toho kurikula. To znamená, že dneska máme v Praze, nebo aspoň v některých částech Česka, poměrně dost těch soukromých škol, které zkouší alternativní metody. A potom ti rodiče a zároveň žáci si můžou vybrat, která z těch škol je lepší. Zatímco, když to máme ty státní školy, tak valná většina z nich se sice specializuje v některých oborech, třeba někdo má o něco lepší učitele matematiky, ale tam specializace končí. A problém s tím je, že čím méně máme specializace, tím méně máme možností právě pro studenty si vybírat, který systém je pro ně lepší, a podle mě se nedá říct, že tenhle systém je pro každého lepší než ten jiný, protože pro někoho třeba ten finský model je fakt špatný. A je naprosto v pořádku říct, aby si prostě každá škola vybrala, co chce vlastně dělat pro své studenty, nebo aby si dokonce ty studenti v každé škole mohli sami vybrat, co chtějí pro sebe. S tímhle s tím já bych řekl, že... Mě by zajímalo, jestli teda máte každý nějak v hlavě teda ten ideální způsob. Jak by taková ideální, tedy střední škola, nevím, asi jste, jestli střední jste dělali na Gimplu, tak jako, jak by takové ideální gymnázium podle vás mělo vypadat? Jako osobně. Mám začít já. To je hrozně těžká otázka v tom, že já bych ji asi fakt rozdrobil na drobnější. Jo? Já můžu vést příklad třeba, o kterém jsem shodou okolností včera diskutoval s kolegou v kabinetě. Protože ani jeden z nás neumí hodnotit studenty. A úplně nesnášíme jako to, že vlastně musíme hodnotit a známkovat. Což mě fakt přijde jako nejvíc stresující věc na učitelském profesi. Strašně bych ocenil, kdyby to dělal někdo jiný než učitel, kdyby to mohlo dělat nejlépe, kdyby to dělali studenti navzájem. A je fakt, že tak, jak funguje jako tradiční střední škola u nás, tak se čeká, že ten učitel bude teda ještě perfektně hodnotit ty studenty, a pak se hrajou takové ty soubojové hry, jestli si zaslouží dvojku nebo ne, nebo trojku nebo co. Zatímco třeba potom se teda spoléhá na jeden test, maturitní třeba, nebo na přijímací zkoušky, kde naraz musíte ukázat úplně jiné dovednosti, než se vlastně dozvíte v těch hodinách, nebo jsou to zcela jakoby dovednosti pro ten test, že to všichni víte, když jste vstupovali sem a dělali jste takové ty testy Cermatu, nebo možná ještě tehdy nějakého jiného, takže jsou zaměřené strašně jednostranně a určitě by nemělo být v zájmu jako učitele připravovat na ty testy. Takže
Pro mě třeba ideální systém by byl ten, kde by teda dobře, když máme státní školství a má být základ, nějaké základy mají být garantovány jako výstup, tak ty by se teda měly otestovat formou průběžných testů v těch jednotlivých předmětech, potom při ukončení toho studia, ale sečetly by se všechny ty výstupy, ty známky dohromady. Nebyl by to jenom ten maturitní, jo, ale byly by to i ty průběžné za každý ten blok té výuky a na základě toho by potom třeba ty studenty přijala ta vysoká škola. A zároveň ale takové to, cokoliv navíc se uděje v těch hodinách, tak to myslím, že by bylo fajn, kdyby se už potom hodnotili ti studenti navzájem. Jo. A učitel by hodnotil jenom jakoby splněno, nesplněno. Jo. Tenhle požadavek tu máme a cokoliv navíc už by potom mohlo být na těch studentech a tím pádem si myslím, aby taky cítili větší zodpovědnost za ten svůj výklad, že? Takže měli možnost ho nějak jako víc ovlivnit. To mě třeba vadí, jako hodnocení, známkování, neumím, nesnáším, nejradši bych se mu vyhnul, přijde mi jako trest učitelské profese. Mám jiné? Můžu... Můžeme to jít poprvé. Já s vámi neschodnu, takže budeme si trošku zábavit. Ale pokusím se odpovědět na otázku i přesto, že budu reagovat, že, nebo jinak. Ta otázka, kterou si položil, to znamená, že jako ideální systém, že mám, jako, vezmu ji dvěma způsoby, že ideální systém pro koho? Třeba pro mýho bráchu, který ne, jako... pro vás. Jo, ale že jenom, jako, já osobně nejsem schopen, a myslím si, že to nedá, říct ideální systém, který může nějaká ta centrální autorita státu navrhnout. Že nemyslím si, že existuje jeden systém, který může zahrnout potřeby každého jednoho studenta, protože jako nemůže nastat. Třeba můj brácha má hrozně rád systém, ve kterém mu jako ten učitel doslova diktuje, co má dělat, a snaží si to užívá, protože je to pro něj jednoduchý. A to je v pořádku. Kdybych měl odpovědět na svůj ideální systém, tak já jsem osobně velký kritik konceptu pedagogiky v první řadě. To znamená, že mě vadí, když učitel mně předává informace, já chci, aby učitel byl jako můj mentor. To znamená, že pokud já například dělám nějaký projekt nebo se něčemu věnuju, tak chci, aby ten učitel pouze doprovázel mě na té cestě. A já jsem vlastně maturoval, respektive dokončoval střední školu v zahraničí, měl jsem americký vzdělávací formát a součástí toho formátu bylo právě jakoby tenhle ten jako mentorship. To znamená, že já jsem například přišel na tu školu a řekl jsem, že chci maturovat z prostě evropských dějin, politologie, statistiky, matematické analýzy a všech těchto věcí. A já jsem potom z těch předmětů reálně maturoval a nemusel jsem mít nic jako třeba geometrie nebo povinnou angličtinu, protože jako ovládám od bytlinule. Takže já jsem vlastně měl jako toho učitele, který mi pomáhal s tímto procesem a byl to pro mě ideální systém. To, s čím se neshodnu tady možná, je, že jako na jednu stranu naprosto souhlasím s tím, že známkování bolí učitele, ale podle mě ještě víc bolí děti, protože co se týče jako čistě empirických znalostí, tak my víme, že studenti, kteří dostávají známky dokonce ještě i v průběhu bakalářského studia, tak to má velmi negativní dopady na jejich mentální zdraví a ve všeobecnosti kapacitu jako do budoucna. Protože doslova jako od nějakého mladého věku to, co děláte, tak vám ten učitel jako hodnotí jako dobrý nebo špatný. I přesto, že tady si možná jako můžeme shodnout jak kdy, ale že v mnoha různých ohledech neexistuje jedna správná odpověď. Prostě jako mám částečně vystudovaný jako dějiny a historii. A čím víc jako člověk studuje dějepis, tak tím víc zjistí, že dějepis, jako že lidi, kteří se věnují historiologii, tak se neschodnou na skoro ničem. A podle mě tam je krásný jako ten přístup, který my pozorujeme, je, že školy, aspoň teda v zahraničí, kde je to umožněno, kde studenti nedostávají známky, tak mají mnohem lepší jako mentální zdraví, mají dokonce lepší plat, mají lepší jako vztahy s učitelama, mají lepší vztahy s ostatníma žákama, dochází méně například k šikaně, porovnávání se mezi sebou. A my prostě tento systém nemáme, protože jsme všichni zvyknutí na to, že já jsem dostával známky ve škole, můj táta dostával známky ve škole a můj děda nevím, co dostával, ale asi taky známky. A potom mně prostě osobně jako přijde, že je fajn jako to neříkat jenom tak, že známky jsou jako blbý pro toho učitele, ale oni mnohdy jsou jako špatný i pro ty studenty. Ale to je takový můj způsob. Já myslím, že souhlasíme, jo. To jsem se vlastně snažil říct, že jako forma hodnocení jedna věc, jestli to známka nebo nějaké jiné hodnocení, ale že by rozhodně neměla zůstat jenom na tom učiteli, to je všechno. Já jsem se taky chtěl ptát, kde je vlastně ten nesouhlas mezi váma dvěma. Já jsem na to doufal, že bude zajímavý. Můžete povít, jestli chcete.
Takhle, ta otázka je hodně široká, ideální systém. Někdo mluví o známkách, někdo o větší nějaké svobodě rozhodování. Řeknu za sebe, jak by vypadala moje ideální střední škola, opět stejně jako ty, nemůžu to aplikovat na všechny, že? Všichni máme jiné preference. Ale už jsem to naznačil v tom svém úvodním prohovoru. My jsme na gymnáziu měli aspoň tu jednu malou volbu, že jsme si mohli tuším ve třetíku vybrat mezi latinou a deskriptivní geometrií. Myslím, že to je dobrá cesta, ale těch výběrů, ten výběr by neměl být jeden, ale měl bych být třeba jako 8 v průběhu toho studia. Prostě, dobře, musíme si představit ty různé scénáře, pokud mluvíme o současné situaci, kdy prostě máme nějak státem stanovené materiály, co ti studenti se musí naučit, moc toho nenaděláme. To je jeden scénář, o kterém se můžeme bavit. Asi by se to dalo vyřešit tím, že zkrátka člověk by si zvolil humanitní větev gymnázia a odbyl by si 2 roky povinně dvakrát týdně matika, dvakrát týdně fyzika, dvakrát týdně chemie, ve třetíku a ve čtvrtíku už by si řešil ten svůj společenské vědy, dějepis, filozofii, češtinu, že jo, a podobné záležitosti. Tohle je podle mě realizovatelné i v současné vlastně podobě, kdy povinná maturita, tuším, je z jazyka, z češtiny a zbylé 2 předměty jsou volitelné. Jo, je buď cizí jazyk nebo matika, takhle. A čeština. Čeština určitě a zbytek je školní čas. Takže v tom případě, pokud já budu humanitně zaměřený, čeština, němčina, angličtina, dějepis. Pokud je někdo exaktně zaměřený, dobře, v tuhle chvíli musí češtinu, bohužel, ale angličtina, chemie, biologie a myslím, že je to v pořádku. Jediné, co bych měnil, když už teda budu ten konzervativní z nás 4, jediné, co bych měnil, že by měla prostě být větší možnost volby a mohl bych mít ještě víc toho dějepisu a ještě méně té chemie a matiky, když mi to stejně prostě nejde a nikdy to nebudu potřebovat a nikdy se tomu nebudu věnovat. A já se zeptám, že ne tvýho konzervativního já, ale tvýho já, že zrušil bys si povinnou maturitu z češtiny a jazyka, nebo? Ne, ale protože jsem učitel češtiny. Ale dovedu si představit, že pokud tu sedí někdo s dvojoborem chemie, biologie, tak asi úplně netrvá na tom, aby jsme všichni maturovali z češtiny. Že? A samozřejmě já budu mít ty svoje češtinářské argumenty, že zkrátka člověk, který neovládá svůj mateřský jazyk, není bla bla bla, nebudu vás tím zatěžovat, že? Ale můžeme se o tom bavit, že? Jestli je potřeba, aby všichni maturovali ze Švejka, ze Sajkova. To už je jiná debata. No, a co se mě týče, tak já se tam hodně jako shoduju s tím, tedy za mě je systém ideální takový, který mi vlastně umožňuje vybrat si, co já chci dělat na té škole a následně si i vybrat vlastně, s čím tu školu chci zakončit. A protože podle mě my pracujeme momentálně s tím, že ta vnější motivace, tedy to, že my něco musíme pod hrozbou známky, pod hrozbou, dejme tomu nějakého nižšího potom sociálního postavení, což ta známka evokuje, tak po touhle hrozbou vlastně se nutíme k nějakému výkonu v té škole. A podle mě ale by to mělo fungovat přesně naopak, tedy že ten výkon vychází z nás samých. A jak už uvedu příklad na sebe, mě třeba baví scénaristika a režie. Tedy já se sám od sebe zabývám scénaristikou, učím se ji a snažím se v ní zdokonalovat. Tady tuhle motivaci ale zkrátka nemám třeba u chemie a fyziky. Zároveň ale vím, že kdyby se u mě na škole vyučovala, takže bych v ní byl dobrý, že by mě to bavilo a že bych v ní dost možná měl dobré známky, pokud bychom zachovali teda známkový systém. A tím pádem mě nedává smysl, aby někdo jiný vlastně za mě mi říkal, co se mám učit, když vlastně ta motivace u mě neexistuje. Tady existuje jenom ta vnější motivace, která ale není ani zdaleka tak efektivní, což s tím se v psychologii ostatně setkáváme docela často. Když se budeme bavit o motivaci, tak zkrátka ta motivace pod hrozbou trestu není ani zdaleka tak efektivní jako naše vlastní motivace. A především teda i ty informace, které my se potom naučíme, tak zůstávají dál v té paměti. A zároveň se ukotvují v myšlenkových mapách, respektive ne myšlenkových mapách, ale uvidí se do věcí, které my už známe, tedy je potom pro nás snaží s tou informací pracovat. Což právě u té vnější motivace, která funguje, není možné. Tedy za mě je to nějaký hodně liberální směr. Pro mě ideálně je to právě třeba ten Waldorf, kde je to rozdělené na epochy a od třeťáku si žáci volí, kam chtějí jít. Ačkoliv já bych absolutně nebyl proti tomu, aby se tohle volilo už od druháku, od prváku, tedy dřív.
Můžu se zeptat? Jo, určitě. Nebo to možná poznám, mě z toho skoro připadá, že si všichni udělali špatnou školu. Jako. Filmové školy jsou, nějaké aktivnictví se dá studovat od střední školy, tady možná nějaký biznis nebo nějaká statistika na to taky, a jsou školy, kde se nemusí známkovat. Jasně, jo. Proč to děláte, nebo proč jste si udělali tak špatně tady? Ono, když třeba v mém případě člověk se narodí v Litomyšli. To jsou argumenty jako podružné přece. Dneska, jako když mám zájem a něco chci dělat, tak přece tomu obětuji i to, že budu vědět na YouTube nebo odejít od rodičů. Určitě, ale tady je malý zlomek lidí, kteří tady tohle vidí v 15 letech. A jsme u toho, právě. Co to děcko v těch 14 letech o sobě ví? No to je ten problém, jenomže děcko v 14-15 letech už třeba ví, že ho zajímá nějaká větev, nějaká část. Proto právě ten liberální systém je podle mě fajn, že jo? Já nevím, co mě zajímá, no tak budu dělat všechno, chci dělat všechno. Já vím, že mě zajímá humanitní větev, no tak budu dělat humanitní větev. V druháku zjistím, že mě zajímá zrovna čeština, budu dělat češtinu. Ve třetíku zjistím, že to je vlastně dějepis, tak se budu věnovat dějepisu. Já si myslím, že není problém, aby ten žák za rok jako dohnal to, co se prvák druhák neučil, pokud se rozhodne dělat něco jiného. A zároveň, že to skočím, je strašná spousta středních škol pro exaktní vědy, kde si můžeme vybírat. Ale s humanitními vědami, dobře, nějaké archivnictví asi existuje, kolik takových škol vůbec je v České republice. Pajdáky jsou asi 4, ne, střední v České republice. No, takže není takový výběr hlavně té humanitní vědy. No, nemáme žádnou střední filozofickou dějepisnou školu, že? Na rozdíl všech těch elektrotechnických a zemědělsko-technických. A já ještě dodám jako takovou zajímavou věc, a to je, že ono sice asi bude platit, že teďka, jako, když si to představíme, že já jako, mě 22, já jsem tady asi nejmladší, jako z těchto, ne z tebe, ale že jako, mě je 22 a asi toho vím o sobě a o světě víc, než moje 14-letý já, ale zároveň si myslím, že já jako 22-letý člověk toho vím mnohem míň třeba o jiných 14-letých lidech, nebo vás, dejme tomu lidi v publiku, to znamená, že byť jsem starší, tak jelikož nejsem vy, to znamená, že nemám vaše životní zkušenosti, nemám váš mozek, nemám vaši jako perspektivu na život, tak potom jako sice si můžu líp rozhodovat o svém minulém já, ale tam to končí. A problém s tím jako státním kurikulem, anebo dejme tomu tu perspektivu, že haha, malý blbý 14-letý děcko se neumí rozhodnout, tak jako stále se rozhoduje podle mě lépe než úředník, který mu nadiktuje, že potřebuješ umět třeba nevím, základy mikrobiologie, který teda jako fakt nepotřebuje to umět, i když třeba jako já jsem poměrně jako úspěšný člověk v životě, bych řekl aspoň, a jako nepotřeboval jsem to nikdy to potřeba nebudu, no. Takže no. Jako tady zase asi budu spíš souhlasit s panem kolegou, protože já v 15 letech jsem jako věděl, že chci hrát videohry, ale rozhodně jsem netušil, čím se chci živit. Já jsem to nevěděl ani ve čtvrtě jako na Gimplu ještě, čím se vlastně chci živit. A to je právě ono, že říkám, že každý člověk nech si vybere, takže pokud ty nevíš 15 a prostě nebo tvoje rodiče takhle se rozhodnou, tak potom je to v pořádku. Já říkám, že lidi, kteří to můžou dělat, tak potom nech se tak rozhodnou. Podle mě Gimply jsou úplně ideální na to, že oddalují to rozhodnutí, čemu se člověk chce věnovat profesně. A je to je podle mě ten problém. Oni ho jenom oddalují, ale nesměřují k němu. Ale přece jenom je rozdíl mezi tím, když někomu 14 a 18. Už to je velký skok. To určitě. A na druhou stranu, já jenom dokončím myšlenku, jestli můžu. My jsme se právě s panem Manem bavili, že hodně lidí ve čtvrťáku neví, kam půjde. A já si myslím, že to je právě ten problém, že oni to jenom oddálí to rozhodnutí, namísto toho, aby k němu směřovali. A právě ta liberalizace toho školství je podle mě ten směr, protože ve chvíli, kdy já bych si druháku řekl, teda já opět můžu tady vycházet víceméně jenom ze svojí osobní zkušenosti, protože já jsem jako vlastně od prváku věděl, že mě baví ta humanitní větev. A já kdybych se od toho prváku mohl na tu humanitní větev soustředit a získal tím větší rozhled, tak třeba teďka jsem si mnohem pevnější v tom, kam vlastně chci jít, což teda zrovna já jsem, ale je dost možné, že za předpokladu, že bych nebyl, tak v případě, že bych prošel tady tímhle, tedy bych se mohl vzdělávat v tom oboru, který mě baví, s tím přihlédnutím vnitřní motivaci, tedy by tam nebyla ta hrozba známky toho trestu, tak bych se mnohem lépe vlastně byl schopen následně rozhodnout, než tím, že jenom oddálím to rozhodnutí. A ačkoliv teda ono tam potom v těch pozdějších ročnících bývá na gymnáziích nějaká možnost volby, tak já osobně si myslím, že je to velmi pozdě. Jednak je to velmi pozdě kvůli tomu, že ten žák vlastně nemá prostor na to něco vyzkoušet. On už si vybere to, kam chce jít, že na tu vysokou, protože to třeba ví. A nebo se úplně splete, ale to už je mu jedno, protože už to nemůže do té vysoké skoro změnit.
No a nedej bože, pokud ten člověk se rozhodne na uměleckou, kde se přihlášku zavírají v říjnu a on má od září teprve semináře, jo. Tak v tu chvíli si myslím, že to vlastně není vůbec efektivní z hlediska toho rozhodnutí, kam na tu školu dál, protože tomu žákovi se to pouze odsune a nedostane tam nějakou novou perspektivu. Vy jste se hlásila. Já jsem vám chtěla říct, že si myslím, že těch žáků, kteří jsou v těch 14-15 schopni se už profilovat, těch je fakt jako velká menšina. To je můj názor. Jo? To znamená, pokud jdou na Gimple, Gimple je středně všeobecně vzdělávací škola, tam dostane nějaké penzum předmětů, aby si to vyzkoušel, co mu jde, co ho baví a tak dál. A v podstatě, jako, i když na ten Gimple se teda dostane, tak on tam přece není zamčený. Jako v průběhu studia může klidně přejít na jinou školu, když udělá rozdílové zkoušky, nebo když si tam třeba, dejme tomu po druhém ročníku, chce přejít na nějakou, uvedu příklad lesnickou, jo, tak buď bude teda, protože má o to opravdu velký zájem, buď bude znovu od začátku klidně, anebo prostě udělá nějaké rozdílovky a může přejít, když má jiný zájem. Stejně tak jako, dobře, já se rozhodnu, že na tom Gimplu zůstanu, protože ve třetíku už si můžu vzít nějaké dva, myslím, volitelné předměty, ve čtvrtém ročníku už tři volitelné předměty, takže tam nějaká ta profilace už je možná. No tady se dostáváme zase jako podle mě k tomu, o čem jsme se bavili, že ten výběr ostatní školy je menší. A taky ve chvíli, kdy já třeba druháku se rozhodnu, tak jo, teďka už jako 100% chci dělat, dejme tomu ten film a podám si přihlášku na filmovou, tak pro mě bude extrémně obtížné udělat ty, nebo myslím si, ty rozdílovky. A potažmo se mi to zkrátka nevyplatí, protože by to pro mě znamenalo, že bych musel někam dojíždět. A najednou už je to vlastně, by mě to stálo tolik úsilí, že už se mi vyplatí ty dva roky jako spíš přejít. Celý život je otázka jedna velké volby. Pořád si volíme. No, ale pardon. To je mimochodem pro mě nejdůležitější argument pro ty zrušení gymnázií mimochodem. A to je proto, že jako mně přijde, že se valná většina lidí a hlavně učitelů shodne na tom, že každý prostě potřebuje umět číst, psát a takový ty základní prostě znalosti nebo dovednosti, to řekněme. Ale potom je to jedna dovednost, na kterou jako všichni úplně zapomínám, a to je zodpovědnost, která taky není, že tak to jsem si ji naučil a teď jsem zodpovědný člověk a hlavně potom se dostanu do volného světa a teď zainvestuju 5 milionů do nějakého kryptoskemu a ztratím všechny svoje peníze a nebo potom jdu volit a jsme ve škole, takže nemůžu říkat koho, ale nějakého špatného kandidáta nebo kandidátku. A já teda říkám, že fajn, takže jako pokud chceme, abychom vychovávali povězme zodpovědný lidi, nebo ten člověk se byl zodpovědný za svůj život a zároveň do budoucna, tak potom ta nejhorší věc, kterou můžeme udělat, je nadiktovat mu ten život dopředu a říct, že OK, tak tohle jsou cesty, kterými my si myslíme, že by se měl vydat. A to znamená, že ono je poměrně fajn a zároveň to víme i empiricky, to znamená, že školy, kde se experimentuje s volným vzděláváním, kde se prostě nechávají děti vybrat si, co budou dělat, tak ono prostě z nějakého důvodu, který můžeme analyzovat, oni se prostě nehrajou videohry, ale oni například začnou prostě studovat nějaký svoje integrály, dokonce i jako v mladých věku, jako v 14 letech, protože se zajímají o to téma, když je to baví, tak oni se jako sice asi párkrát spadnou, jako metaforicky spadnou, jakože si něco nepovede, ale potom se vlastně ta zodpovědnost učí právě skrz ty problémy a potom ten člověk reálně se stává jako někým, kdo může být úspěšný v životě. A na neštěstí ten náš systém na to prostě připravený není, což je blbý. Já jenom ještě hnedka, jestli se mě napadla myšlenka tady k tomuhle. Vy jste říkala, že těch žáků v 15 letech, kteří vědí, kam půjdou, je minimum. Jenomže podle mě potom nastává většinová situace, kde i v tom druháku si nejsou jistí, kam půjdou, ale už se chtějí profilovat. Což znamená, já nevím, že chci být lesník, ale vím, že mě baví něco spojené s přírodou, třeba biologie. Nebo nevím, že chci dělat archivnictví film, ale už vím, že se chci táhnout spíš tím uměleckým směrem nebo tím tou češtinou. No a v tu chvíli já vlastně nemám možnost, jak se začít profilovat a zároveň nezměnit školu. Protože za předpokladu, že já vím teda, že půjdu na nějaký humanitní obor, ještě si nejsem jistý, jestli to bude dějepis, nebo jestli to bude čeština, nebo cokoliv dalšího filozofie, tak
pro mě je vlastně neefektivní někam přestupovat. Já chci jenom, aby mi ta škola umožnila se profilovat v tom, kde vlastně už vidím nějakou svou budoucnost. A těžko mě donutí jako najednou tu budoucnost vidět jinde. A navíc tady to právě i na té osobní zodpovědnosti, o které tady mluvil ten před chvíli. Kde vlastně ten žák podle mě by měl být sám zodpovědný za to, co se vzdělává. A rozhodne to lépe než právě nějaký úředník, nebo než stát, než nějaká nadřazená autorita. Jo, já jsem v tomhle chtěla říct prakticky to samé, že se vlastně nutně potřebuje zjednodušit ta možnost té změny. A že tady vlastně existuje jedině, buď děláš všechno, anebo se specializuješ na ten jeden určitý obor. A není nic mezi tím, což jsi vlastně řekl ty, takže. A tak není možná trochu problém i v základním školství, že? No jako i v konec problém, jako asi všude. Ne, není problém, ale prostě, počkali jsme, že nebude revoluce teda, nebo že to tak nebude směřovat, ale jako jde mi o to, že už jestli by nás na té základce teda neměli naučit to, nebo už jako začít pomalu směřovat, nebo jako objevit v nás ty silné stránky, nebo to, co máme rádi. Tak jsou takový základky, že jo, které jsou na tom systému vybudované. Ale to budou ostatní vědět líp než já. Můžu? Ještě, ale zároveň asi odpovím. Jen pro zjednodušení, já myslím, že se motáme kolem základního problému, jestli má být více volitelných jakoby předmětů, že jo? Když to teda řeknu úplně jednoduše, jo? Na středních školách a potom ještě těm základkám. Já si myslím, že má, ale nesměřuji na konkrétní školu. Obecně je pravda, že české střední školy většinově jsou dost jakoby nevýběrové, jo? Že vybíráme jeden, dva, tři předměty a já, protože jezdím občas do Norska, třeba tam na sever a tak je pravda, že tam a jinam, tak tam vybírají mnohem víc, jo. Vybírají víc než půlku předmětů, studenti vybírají na všech typech škol, jsou to zdaleka jen gymnázia a v tom Finsku navíc vybírají čas, kdy to studujou, jo. Takže tam se jako vyučí po blocích. Na druhou stranu asi tam, kam mířil i Zdeněk, je, že ta volba tady je, a to je možná odpověď vám na otázku, protože třeba v Novém Číně máme jedna základní škola, je to soukromá, že jo, se studijním programem, řekněme, napůl experimentální nebo alternativní. Pak tu máme na přistátní škole Montessori vzdělávací systém, takže možnosti i v malém městě jakoby v zásadě jsou a vybrat si den. A ono to bude asi i u těch středních škol, takže budou střední školy i státní, které můžou mít alternativní vzdělávací systém, v zásadě jim nikdo nebrání, stát jim nebrání, určitě to je jako možné. Takže já myslím, že to souvisí taky s tím, že jedna věc je systém, ale druhá věc je, že vy potřebujete do systému lidí. Učitele, kteří jsou připraveni tam učit, žáky, kteří jsou připraveni tam nastoupit a rodiče, kteří jsou připraveni tam dát svoje děti. A těch reálně zase není tolik, si myslím v tuhle chvíli. Jo. To, jak jsem říkal, běh na dlouhou trať, jako úplně revolučně změnit střihem, si myslím, že to nejde. Jo. Jestli můžu dvě věci, tak jsem nějaký zapomněl, ale... Ne, zaprvé jedna věc, tam větší množství volitelných předmětů, co říkala paní kolegyně, my přece nemusíme rušit gymnázia. My můžeme jenom dát větší možnost volby těm studentům na gymnáziích. A já myslím, že chemikáři nebudou bez práce, pokud tohle uděláme. Že pořád je ještě jako velká část společnosti, která je prostě zaměřená exaktně, a nějaká část společnosti, která je zaměřená humanitně, co se dá dělat. A druhá věc, jsem chtěla reagovat na něco, čím jste končil teďka, lidi. Jo, že zase ono je jako super mít nějakou ideu, že si každý může úplně jako vybrat z čehokoliv, ale kde sežneme tolik učitelů, abychom měli školy, které budou každá sedět jako tolika lidem s tolika různými jako preferencemi, že jo. My prostě, pojďme si zase představit, že jsme na malom městě, ať už je to Litomyšl nebo Nový Jičín, a pokud by každý si chtěl chodit na ty svoje předměty, které ho zajímají, my prostě nebudeme mít učitele na to. Už nesouhlasím? No samozřejmě. A na to byla mi velmi jednoduchá odpověď, a to je, že my tu máme nedostatek učitelů, a to jste zároveň říkal, že jako stát toho nebrání, no podle mě jako to je ten důvod, a to je, že my máme prostě licenze a pravidla, kdo se může stát učitelem a za jakých podmínek. Takže já nevím, jak přesně to teda na gameplay typu, že musíte mít magistra a peďák. Pedagogické minimum. Pedagogické minimum a takovéhle věci. A teď jako první věc je, zeptejte se každého člověka, který dokončí
Peďák, tak vám řekne, že jako mu to zase tak nepomohlo v tom jako být lepší učitel. Zároveň, jako, i když to pomohlo, tak určitě nebyly jako 4 roky, který z něj udělali dokonalý učitel. Dokonalý učitel není ten, který má Peďák, ale je to člověk, který se zajímá o to téma, chce být s těma studentama, chce mi pomáhat a tak dále. Ale promiň, ale když už teda máme trošku ohnivější debatu, ty utočíš na ideu. Já jsem mluvil o realitě. Prostě, ale já říkám, že pojďme teda zrušit. Jakože státní povinnost, aby prostě učitel musel mít tyhle ty kritéria, no. A když to zrušíš, tak potom stejně jako z principu nabídky a poptávky, tak ti jako naroste nabídka učitelů. To znamená, že lidi, kteří například můžou být mentoři, lidi, kteří můžou jako doučovat nebo pomáhat, tak ti brutálně naroste. No. Takže třeba já, když za mnou dneska někdo přijde a řekne mi, ty mi chci, abys mě nějak jako pomáhal s filozofií nebo něco, nebo třeba došel k nám udělat seminář na školu, no. Tak já jako z legislativních důvodů nemůžu, a což je blbý. A tam máme. Jestli můžu říct, tak myslím si, že záleží i hodně o tom, jaký člověk ten předmět učí, protože vím z vlastní zkušenosti z mého okolí, že někdo si chce zvolit seminář, ale ví, že tam učí tenhle učitel a ten učitel to učí jinak než tenhle učitel. A teď tenhle učitel to učí strašně suprově, ale tenhle učitel to učí v podstatě pro ty lidi nudně a proto si radši zvolí jiný seminář, takže je to i hodně takhle o lidech, si myslím. Že zároveň ti učitelé můžou ty žáky pro něco natchnout, ale jiný učitel by to neudělal, takže ten žák by se nikdy byl to třeba nenadchl. To je problém. Tak tam je podle mě ten všeobecný problém jako s učiteli, no, že jich má. Ale potom máme třeba jako online, takže to znamená, že jako statisticky ti valná většina lidí jako se učí, nebo většina informací, které ti zůstanou, tak to jsou ty, které si člověk dohledá na internetu, takže YouTube, Khan Academy, všechny možné způsoby, jak čerpat zdroje. A potom to znamená, že já pokud bych se třeba chtěl naučit programovat, tak já mám doslova Harvard kurz, jak programovat Pythonu nebo jakýkoliv jiným jazykem, dostatej na internetu zadarmo. A to je fajn, no. To jako není ten největší problém, podle mě. Takže... Pardon, když si pak teda ta škola není ta ztráta času, když toto všechno je dostatek dostupné. Když ty děcka, které vědí, ti už vlastně jako dospělí, kteří nikam směřují, tak proč se vlastně zdržují jako tou školu? Jestli ty 4 roky, které jsou tím skvělým, není právě těch kamarádek, které na tom internetu nepotkají třeba. No proto říkám, že by bylo možné dobrý na to zrušit ty státní školy, no. To jste říkám, že žádný revoluce na těch mlčet. Ne, to ne, že jako žádný revoluce, tady je jenom o to, že to mé prohlášení na začátku mělo znamenat, že jako studentský parlament se tady nesnaží dělat revoluce. Poslali otevřenou pozvánku do debaty úplně všem. A já jsem to vědět, já 50% zůstane v té škole chodit dát, jako některý to vyvolí, prostě, protože si to rozvíjí u té tabule třeba. No právě, ale tady je to zase o té svobodě, že o toho rozhodnutí, že ale jako... Ale jak to říkám, vás tady nikdo nedrží už. Jako ve škole. Jak to myslíte? No ve škole vás nikdo nedrží, může to změnit, ale nemusíte vůbec pokračovat, co se dostali, když je to politika. Jasně, ale potom se dostanu na vysokou, vzhledem k tomu, že momentálně... No jenom, že tituly momentálně se přímo rovnají pracovním příležitostem. A tabulkovým platu, což sice nemusí být úplně objektivní, ale je to tak. A tím pádem vlastně tady jako tenhle argument já se vystavu jako jasně, že se nemusím vzdělávat, můžete pracovat o platu. Že? Jasně, já bych se asi možná uplatnil někde v knihovně, ale těžko třeba získám kontakty na ostatní režiséry, když nebudu prostě studovat FAMU nebo UTP nebo podobnou školu. Že? A tu nebudu studovat ve chvíli, kdy nebudu mít středoškolské vzdělání. Ono by to možná bylo jako platný argument u té vysoké školy, ale a i tam, že furt jde o ten titul, ale to středoškolské je vlastně jediná cesta, jak se dostat následně k titulu, který mi zajistí dobrou budoucnost. Já jsem to úplně přehnal, to jsou určitě vás nezjistuju, ale jestli je potom otázka, jako měnit školství, měnit celý ten systém, jak jste to říkali na začátku, co teda mění? Proč potřebuje režisér vysokou školu? Když je to víceméně nějaká umělecká věc, která přece je úplně od něčím jiném, než o tom, co se dozví od někoho druhého. Tak zrovna tam je to teda podle mě jako komplexnější problém, co se uměleckých oborů týče a zrovna co se režie týče. Protože tam tu vysokou školu stále určitě jako nepotřebuje člověk. Ona ta vysoká škola má vlastně jediný takový hlavní důvod a to je právě spojit ho s ostatními tvůrci. Protože když chcete natočit film, tak potřebujete obrovskou spoustu lidí. A tuhle obrovskou spoustu lidí člověk nepotká jinde než na těch školách většinou. Těžko se prosadí, že jo, sám. Na to už prostě potřebuje se účastnit nějakého vzdělávání.
A tím pádem jako, ačkoliv ano, pro tu schopnost samotnou školu člověk nepotřebuje, většina jako nejslavnějších režisérů nemá vysokou školu na film a stejně jako točí úžasné filmy, ale stále tam ta potřeba jako se spojit s těmi ostatními. Tady ten důvod, proč jít na tu vysokou školu, tam je. Jenom, jestli můžu skočit ještě, že pro mě ten argument by platil pouze jenom tehdy, kdyby to školství nebylo státní, ale bylo soukromý. To znamená, že dneska, dejme tomu, pokud jsem, jako já jsem třeba šel jako studovat na výšku na soukromou školu, to znamená, že jsem jako dokončil studium, potom jsem šel teda na UCL do Londýna a tam jsem si třeba jako studoval filozofii, politologii. A ono, stát se filozofem, nepotřebujete na tvojí univerzitu, vy vám stačí na to prostě číst, analyzovat texty a tak dále. Akorát ono se to mnohem líp právě dělá ve třídě, kde se bavíte s lidmi, kteří mají jiný názory a analyzujete ty texty úplně jiným způsobem. Ale já jsem se za to jako reálně zaplatil svoje nebo rodičů peníze, abych tam mohl dostat. Versus když tu máme ten státní systém, to znamená, že já tak či tak budu muset platit ty daně, tak či tak budu muset financovat to školství. Ale pokud bych chtěl odejít ze střední školy, potom ještě navíc nemůžu mít jako ten jako titul nebo dostat se na tu výšku, tak potom stále jako jsem nucený vlastně přispívat do té společnosti a platit ostatním lidem jako ten systém. A teď se nemusíme bavit o tom, jestli jsou daně zlý nebo ne, to je úplně irrelevantní. Ta pointa je spíš ta, že ten systém tu svobodu tam jako těm lidem fakt neumožňuje. Takže pro mě ten jako argument neplatí v tuto chvíli. Já bych navrhnul, že bychom fakt jako měli zúžit ta témata, protože potom padne nějaká jako otázka, co byste udělali se školstvím a každý si začne mluvit o tom svém, že nerad známkuju, chci zrušit stát. Jasně, no. To jsem neřekl, ale souhlasím. Ale chceš. Obezud by to. Tak a jak jsem říkal, jsem si připravil nějaká témata, které jsem jako připraven na hodin. A takže se můžeme třeba bavit o známkách, a tedy o tom, jako jestli jsou potřeba, nejsou potřeba, nakolik, co způsobují, to už jsme ostatní na kousku. To je návodná otázka, co způsobují. Jak způsobují je to ve smyslu, že jestli vedou k větší motivaci, menší motivaci, zkrátka známky, všeobecně. Jestli chce někdo... Je tu někdo pro známky? A bavíme se teď jako známky nebo jiný způsob hodnocení, jenom čistě známky 1, 2, 3, 4, 5? Ne, že obecně způsoby hodnocení, ale říkám známky, protože to je současný nejčastější způsob. Takže prostě způsob hodnocení obecně, jak by se mělo na škole hodnotit. Já nevím, jestli bych k tomu mohla říct svůj komentář. Určitě. Tak, jako, jestli je tak jako zaběhla, což teda je, známky od 1 do 5, tak to má být ale obraz toho, teda jak se jako v tom předmětu vedeme a ne jak se jako v něm průměrně vedeme. Takže pokud jako by měly zůstat známky, tak podle mě jako nevím, jestli jediná, ale jako dobrá forma toho, nebo asi jedna z nejlepších, je, že by se to dělalo individuálně, nebo by se ten žák jako hodnotil sám. Protože není učitele, který má několik tříd, několik žáků, jako nemá možnosti každého jako hodnotit individuálně. Takže pokud jako nějaké samohodnocení nebo úplně jiný systém, ale nebo jako jinak asi... Ne, jakože to je asi jediné, jak by podle mě mohly jako zůstat ty známky, aby to dávalo smysl. Tak já si přiznám, že když žáky už teda, nebo žáky fakt u tabule zkouším, jako... Nebo žáky. Tak po zkoušení se jich vždycky ptám, jak to vidíte. Navrhněte si známku. 9 lidí z 10 mi řekne, ale to je vaše úloha. To já nevím. Vy mě odmůžete. Jenom jestli to můžu reagovat. Tak protože už jsou na to zvyklí nevím kolik let, že ti učitelé jim řeknou, teda jak jako uspěli. A tím pádem asi i kdyby se jako teď najednou, po, já osobně po 8 letech bych se měla jako začít samohodnotit, nebo já asi ne, ale mý spolužáci, s tím, že by to dál fungovalo úplně stejně, tak by si určitě jako schválně dával lepší známky. Ale pokud by se to jako dobře formovalo a dobře vštěpilo těm studentům, tak myslím, že by to mělo i... A aby ty známky teda měly takovou váhu, protože
pak, že tam je takové příliš na, já nevím, jak to říct úplně, prostě by to byl zase strašák a nechcete si jako, že jo, dát pětku, protože víte, že to bude mít nějaký velký důsledek. Takže kdyby to bylo už od začátku a bylo by to nějak dobře zavedené, tak si myslím, že by ti žáci s tím neměli problém a byli by i sami k sobě upřímní. Jestli můžu ještě teda reagovat zpětně. Nejste se vysadou tady. Každá změna musí někdy začít. Jo? To znamená, pokud chcete změnu, nemůžete mít z té změny strach. Jo? Takže jako, můžete se sama sebe zeptat tak jako, byl to vynikající výkon, odpověděla jsem na všechno, nebo jsem se tam váhala, musela jsem dostat dávnou otázku, to přece není zase tak složité sama sebe ohodnotit. A když se někdy zeptám, a co ostatní na to, tak to jak říkáte, že jo, za jedna, všichni za jedna. Jo? Takže je to o té sebereflexi a je to o té zodpovědnosti, o které voláte. Sebezodpovědnost. Já bych se možná zeptal vás, jako diskutujících třeba, obecně, kdy v momentě, kdy bychom něco s těmi známkami provedli, ať už zrušili nebo zavedli nějaký třeba jiný způsob hodnocení, tak jak potom například připravit toho člověka na situaci v životě, kdy ať už nějakým ředitelem něčeho nebo šéfem bude ve finále stejně hodnocen nějakým způsobem. Jak ho připravit na to, že k tomu hodnocení dojde, a jak s ním má pracovat, protože mi přijde, že ty známky jako takové, jako hodnocení, v nich se neskrývá ten problém, ale ten problém se vlastně skrývá v tom, jak s nimi pracovat. Jak je vlastně uchopit. A tímto se chci teda zeptat, jak tak, tak. Já si můžu začít, protože já bych zase ztratil myšlenku z mého rádu. Ale já zase budu chvíli hrát toho konzervativního člověka. Zároveň, když už tady říkáme, že ve 14, v 15 letech už bychom měli mít tu svobodu si rozhodovat o naší budoucnosti a učit se zodpovědnosti, OK, pokud ale teda v budoucnosti se musíme připravit na to, že v tom pracovním procesu nás neustále bude někdo hodnotit. Všichni, kdo pracujeme ve školství, tak máme v hlavě to děsivé slovo evaluace a autoevaluace. Pořád nás někdo hodnotí v jakékoliv práci a proč teda už bychom neměli dostávat známky a zvykat se na to, že život není peříčko už na střední škole. Na druhou stranu, pokud chceme rušit známkování, nebo si chceme sami známkovat, proč teda se nepřipravit na to, že v životě nás pořád bude někdo hodnotit a bude to pro nás stresující, když už teda na druhou stranu chceme dávat dětem nebo studentům svobodu rozhodovat o tom, co se vlastně budou učit, kdy, jestli vůbec se budou učit, nebo jestli radši budou hrát videohry. Tohle by mohl být námět do další diskuze. Ondro, mluvte klidně. Tady byl ruka nahoře. Já jsem na to možná taky můžu trochu reagovat, protože mně přijde, že ve chvíli, kdy už, že známky jako takové jsou právě tím strašákem a ne nějakým jako zvykáním si na hodnocení. A ty děcka se mezi sebou stejně v té třídě hodnotí podle úplně jiný škály, než jaký mají známky. A jo, může to do toho přispívat, ale ta škála je jiná. A tím pádem si myslím, že když už hodnotím sám sebe, tak si myslím, že to zvládnu i bez toho, abych to někam napsal a tím pádem by se to mohlo zrušit. A stejně si myslím, že se člověk připraví na to, že bude hodnocený tím, že vidí, jak se na něho dívají lidi v kolektivu, jak se on dívá na ně a že ta přirozenost člověka hodnotit sám sebe oproti ostatním a hodnotit ty ostatní oproti sobě je natolik zažitá a vrytá do nás, že nepotřebujeme nějaké takovéhle jako umělé zvykání na budoucí hodnocení a že tím pádem není potřeba se strašit těma známkama. Otázkou potom je, jak by si ty vyšší školy vybíraly uchazeče, když jich mají čtyřikrát víc, no. Ale... Já možná, že dodám tady, jestli můžu, i na tu jako, na to tvůj odpověď, jak vlastně rozhodu tohle, že podle mě
ve valné většině prací, a teď možná vás napadou nějaký příklad, jako hodně mi je, jako přerušte a hodně mi je, ale ve valné většině prací vás nehodnotí na základě známek 1 až 5, jste hodnocení na základě splnění nějakých cílů, to znamená, že v angličtině používá zkrátka KPIs, Key Performance Indicators, netuším, jak se překládá do češtiny. Každopádně to znamená, že vy si prostě třeba sednete s vaším šéfem, a já jsem třeba pracoval v IT firmě a bylo mi řečeno, že udělej tento článek, potom tohle naprogramuj, tohle nějak změň a tohle je tvůj cíl na tento týden. Další týden v pondělí se zavoláme a zkontrolujeme tyhle cíle. A já jsem mu například během toho prvního meetingu mohl říct, že fajn, ale pracuji 40 hodin, nejsem jako nějaký expert, jsem stále ještě bakalářský student, takže prosím tě, já stihnu naprogramovat jenom tyto tři části. A my se teda domluvíme, že toto je cíl na týden, příští týden si voláme a zkontrolujeme, jestli se to splnilo. A to znamená, že mnohem důležitější část jako valné většině těch prací je umět reflektovat svoji jako schopnosti, umět jako to vyřídit ostatním lidem, to znamená odprezentovat, čeho jsem schopen dosáhnout. Protože ano, pokud budu lépe pracovat a stanovat si vyšší cíle, tak asi je větší pravděpodobnost, že mě někdo jako povýší nebo že získáme jako lepší práci. A tohle je právě ten skill, který my dneska nemáme. To znamená, že výpovědní hodnota známek, kromě toho, že to strašně ulehčuje univerzitám práci sortovat lidi levo, pravo, koho vzít, koho ne, tak je pro toho žáka jako poměrně nízká. Že já nevím, jak to je teda u vás na gymnáziu, ale u nás třeba ještě, když jsem byl, tak bylo takový poměrně špatný v tom, že já jsem dostal známku. V nejlepším případě mi vrátila učitelka test s přeškrtnutým výsledkem, když bylo něco špatně, a tam to končilo. A já jsem nevěděl, jak to vypočítat líp, a už to byla moje domácí úloha si zjistit, kde přesně jsem udělal chybu a nastudovat si to zpětně. Teď jako kolik procentů dětí tohle asi dělá, když takhle dostane jako od učitele přeškrtnutý výsledek, a že valná většina spíš ne. Takže jako ten indikátor těch známek je poměrně nízký a já jako nemám nic proti nějakému feedbacku, hodnocení, evaluaci a těchto věcech, ale prostě ten dnešní systém jako tu výhodu neposkytuje. Dobře, pokud se bavíme vyloženě známkování 1 až 5, samozřejmě jako proč, že jo? Ale že nějaké hodnocení by se jako nemělo asi. Pětna vás bude super, jako ale vy jste ještě vlastně chtěli reagovat na mě a nedostal jste se asi na všichni na tu otázku. Jo, myslím, že takhle. Hodnocení je extrémně náročná disciplína sama o sobě, jak jsem se snažil říct hned na začátku. Pro všechny, i pro toho, kdo hodnotí, i pro toho, kdo hodnocení přijímá. A myslím, že ho se člověk učí jako i mimo školu stále celý život, je jasné. Mně by se líbilo hodnocení takhle. Nic proti známkám, já myslím, že je to v zásadě jedno, jakým způsobem se hodnotí. A skoro nejúčinnější nebo nejlepší mi přišlo hodnotit různorodě. To znamená, tak jak jsem se taky snažil říct, dobře, jestli stát má minimální výstupy, který každý student má splnit, které každý student má splnit, pak je hodnotíme jako u didaktického testu z češtiny, u maturity, uspěl, neuspěl. Jo. Cokoliv navíc hodnotíme, když se vrátíme ještě k tomu předchozímu tématu, více výběrových předmětů, a to myslím i ty, které považujeme za obligatorní, že by se opravdu měly stát výběrové, já myslím, že jo. Tak potom, dobře, když už si vyberu ten předmět, je to můj profil, vyberu si chemii, chci studovat, mám ji v bloku, tak tam v tom, během toho půl roku, roku, dvou měsíců, podle toho, jak dlouho bude ten modul trvat, pojďme hodnotit dvakrát, třikrát, čtyřikrát třeba procentem splnění toho úkolu, těch úkolů. To je v pořádku. A na závěru maturity přidejme další splnění úkolů zase na procenta, spočítejme to dohromady a mezi tím nechme studenty hodnotit se navzájem právě formou nějaké větší reflexe nebo evaluace, jak se tomu teda moderně říká. A pojďme to teda spojit dohromady třeba a možná budeme připraveni pro život. Já tady velmi souhlasím, já si myslím, že je třeba nějaká kombinace, protože jak už tady zaznělo, ta známka sama o sobě momentálně poměrně nevypovídající. Člověk dostane přeškrtnutý výsledek, špatnou známku, skrší test a jde dál. A díky tomu vlastně ty známky o ničem moc nevypovídají, nehledě na to, jaký mají rozdíl. Podle mě je velký rozdíl mezi člověkem, který má průměr 1,55 a který má průměr 2,49. Jo, jeden může prostě matematiku absolutně nezvládat, druhý může být dobrý, jenom pokazil prostě dvě písemky nebo nějakou dobrovolnou práci neodevzdal, ale ve skutečnosti úplně brilantní matematik. A najednou ti dva lidi mají stejnou známku, ačkoliv jeden jako nevypočítá ani čárku a druhý toho vypočítá mnohem víc. Což vlastně už jenom tady tohle podle mě zhazuje ten momentální systém známkování, že je tam tak velký rozptyl. A
samozřejmě je fajn, jako většina učitelů k tomu přihlíží a hodnotí to individuálně, což mi přijde správné. No a druhý problém, co je u známkování, podle mě čistě to, jak my je vnímáme. Protože známka je vlastně jenom, nebo by měla být zpětná vazba pro nás, což znamená, dostal jsem 4 z chemie, to znamená, že jsem chemii nezvládl. No to pro mě není nový údaj, já chemii neumím. A proč najednou, jako když dostanu 4, tak mě to tíží a mělo by mě to nějak jako snižovat, že? A zároveň ale v naší společnosti je ten systém natolik zažitý i tím, že vlastně teď se od toho díky bohu už pomalu opouští, ale některé vysoké školy dodnes berou na základě průměru známek. Pořád je to vlastně jediný výstup, který vy získáváte z té školy a tím pádem jde o něco, co je důležitého. Ale pro mě jako otázka, proč mě by mělo trápit, že mám z něčeho 4, když vlastně jediná zpětná vazba, kterou mi to dává, je neumíš chemii, to není nic nového, že? Tím pádem podle mě je důležitá kombinace známkování, nějaké slovní zpětné vazby a zkrátka a větší práce i v té třídě, jak tady už zaznělo, kde vlastně žáci se hodnotí mezi sebou. A ačkoliv samou sobě si myslím, že to úplně fungovat nemůže, už jenom kvůli tomu, že potřebujeme nějaký jako validní výstup a podle mě by to nemuselo být úplně efektivní, a ačkoliv to je podle mě dost na debatu. A každopádně takhle si myslím, že by známkování mělo vypadat. Že vlastně ten momentální systém právě vede k tomu, že to není objektivní a vlastně to vůbec nic neříká. A vede to k tomu, co už tady zaznělo na začátku, že akorát ten student je z toho špatný, že jo? Protože nejen vlastně jediný výsledek, který má z té školy, je negativní. A neexistuje nic jiného, co by z té školy měl, než tady ten jeden negativní výsledek, který ale ve skutečnosti nic neznamená. Zároveň není už spíš chyba v tom, jak nastavená společnost, že třeba ty rodiče těm dětem říkají, no kdyby jsi měl 4, tak tě radši dáme na učňák. Jo? Jako, když bychom naučili studenty nebo děti, že vlastně na tom, že takhle, vy jste řekl, že ty známky nic neznamenají. No, znamenají, když mám jedničku, tak to umím, a když 5, tak to neumím, pokud mě hodnotí někdo kompetentní. Ale jestli by spíš jako jsme se neměli naučit, že ty známky znamenají jenom to, jak dobře umím nějaký předmět a že víc na tom nezáleží. Tak jsem to měl na mysli, že vlastně dobře, tak jsem to špatně pochopil. že ta pětka jako... No já jsem chtěl dát větší důraz prostě i na tu roli jako prostě rodičů nebo lidí, jo, že řešíme školství, ale učitelé nejsou jediní, kdo tyhle věci, kdo na to má vliv, že? Ale to byla jen poznámka, pardon. To je právě to, že to je zažité ve společnosti, že to není jako čistě problém školství, ale všeobecného pohledu na ty známky. Já možná dodám tady, třeba nech není ticho. Já velmi doporučuji jednu knížku, která je jako jedna z mých nejoblíbenějších na tematiku vzdělání, napsaný americký ekonom Brian Kaplan. A ta knížka se jmenuje jakože The Case Against Education, takže v překladu argumenty proti vzdělávání, nějak takhle se to překládá asi. A on teda neříká, že vzdělávání špatný, to určitě není jeho pointa, ale on říká poměrně zajímavou věc, a to je, že jako když se bavíme o školství, nebo bavíme se o to, nebo říkají to třeba politici v médiích, takže prostě jako úlohou školy je vzdělávat, tak ono to jako technicky vzato a jako dokazatelně je chybný tvrzení, protože pokud by platilo, že jako používám deduktickou argumentaci, to znamená, že kdyby platilo, že úlohou dnešní školy je vzdělávat, tak potom by učitelé neměli trestat podvádění, protože tím, že student podvádí, tak vlastně tím trestá sám sebe a neučí se. To znamená, že prostě nechci, jakou studenti opisují, protože pokud je teda reálně dnešní úlohou škol jako vzdělávání, tak teda tak potom jako nech si studenti opisují, nevní se nenaučí a potom nejsou hloupí. Ale ono v praxi jako tou hlavní úlohou školy, ne to, co bychom chtěli, aby bylo, ale co je dneska, tak to je jako inherentně sortování těch studentů do těch jako škatulek, respektive říkání, že fajn, ty ten předmět umíš 1, ty ten předmět umíš hůř 1,5 a tak dále a tak dále. To znamená, že jako ta výpovědní hodnota pro ty univerzity nebo pro nějaký další instituce tam samozřejmě existuje a ono by se muselo vymyslet, jak nějak to poskytovat, a podle mě těch způsobů je vícero, ale potom jako je poměrně smutné, že se dostaneme do bodu, kdy právě třeba student, který má, dejme tomu, výsledek z matematiky, ne, 2,8 jako na konci roku, dostane 3, můj případ, tak potom dostane titul z ekonomie, i přestože umí počítat jako velmi komplikované integrály, derivace a vlastně předpovídat inflaci na základě matematických modelů. A to můžeme jako problém nedělat.
protože nakonec jako stejně valná většina těch předmětů, jako třeba i ta matematika na univerzitě, tak je mnohem víc o tom jako způsobu přemýšlení a mnohem víc o tom, že si umím jako násobilku trojciferných čísel nebo čehokoliv jiného. Mně přijde, že máme dost rozdílnou definici slova vzdělávání. Nemyslel si spíš výchova? Vzdělávání znamená jako předávání informací, ne? Nebo učení lidí informací a dovedností. Jak, no. Jak se vzdělávám tím, že podvádím? No právě říkám, že, jako, že nijak. A to je ta pointa. No. A tvůj argument byl, že jako jak to bylo, smysl školství je vzdělávat nebo něco takového? No pokud smyslem školství no. je nějakým způsobem vzdělávat, no. to znamená, že chci studentům předávat informace mm-hmm. a vidím studenta, který podvádí, no. tak to implikuje, že tu informaci nemá. No. A to znamená, že když ho potrestám, anebo ho nepotrestám, to znamená, že prostě jako ho nechám bejt, tak jako ty informace má stejný. Takže proč ho teda nenechat podvádět, když už to stejně neumí? Proč mu sebrat tu písemku? No, aby se to naučil. No, ale on se to nenaučí přeci, to víme. No, tak naučí. Pokud mu řekne, že ho vědí ze školy, pokud se to nenaučí, tak se tomu naučí, nebo ho vědí. Je, ale potom je ta diskuze o tom, jestli ty tresty jako reálně pomáhají motivovat ty studenty a tam je to poměrně no, jako... tak... Aha, jo, dobře, chápu, jo, fair enough. Já jenom chci říct, že tím, že někdo podvádí, se nic nenaučí. Tak... Jo, tak to samozřejmě, no, to samozřejmě. Ale mě z toho, co říkal, vyplynulo, že vlastně jako podvádění je forma vzdělávání. Nevím? Ne, já jsem to právě myslel, pardon, zase to jsem hodná. Přiště ty si jo, ale jasně, pokud a rozhodně nepodvádí. Morálky, že? Tak jako nebudeme přece dětí nechávat. Jako, ať se učí, že podvádění je normální, to by se mi teda nelíbilo. Teď bych mohl nastoupit se svými zkušenostmi z Číny, kde to učí úplně normálně, ale promiňte. Já mám... Ne, myslím ještě, já jsem vás přeložil. Jo, jestli můžeš teda trošku jinak, kdybychom teda se měli dohodnout, že je třeba to školství reformovat, kde byste navrhovali začít? Protože jako jestli se dohodneme, že ve škole jsou pořád ještě důležité osoby jako učitelé, tak z mého pohledu by to bylo nejlepší asi teda začít na těch školách, které vzdělávají učitelé. A druhou stranu je tady názor, že teda už by se mělo začít změnit, něco měnit na základní škole. Takže kde teda začít nejlépe? A moje otázka. Já bych řekl, že bych začal tím, že přidám akademickým pracovníkům. Vzhledem k tomu, že ano, my jsme ti, kdo učí budoucí učitele a bereme dvakrát méně než vy budoucí učitele, tak myslím, že tohle je naprosto zásadní problém, pokud se ptáte na to, kde bychom měli začít. Já jsem zrovna včera sdílel petici na svém Facebooku o přidání platu akademickým pracovníkům, protože my zkrátka na univerzitách nemáme schopnost udržet ty nejschopnější, protože ti nejschopnější chodí učit právě na gymnázia, kde mají skoro násobně vyšší platy. Jo? Takže pokud se ptáte, kde bychom měli začít, tak tady. Ale těch odpovědí je spousta. Tak to je právě to, co se říkalo, že jako ono je problém najít nějaký jako začátek toho celého koloběhu, na který se, té spirály, na kterou se to nabaluje. A proto právě jako... A vždycky, když u něčeho začnete, tak se objeví nějaké jiné místo, u kterého by bylo lepší začít. Že jako nikdy nenajdete ten začátek a proto si myslím, že taky jako jediným řešením, když už něco, tak to prostě převymyslet celé. Protože by se z toho člověk nikdy nevymotal, kdyby si řekl, začnu u tohohle, tak vždycky se objeví něco dalšího, na co nepomyslel, nebo co v tom nebude hrát. Ale já v tom úplně nevidím ten charakter kruhu. Zkrátka musíme začít tím, že máme dobré učitele v současné situaci. A kde se učí učitele, to je začátek, to není kruh, že jo? To je celkem jako linie. To jak se mají děti v mateřských školách, nemá vliv na to, jak učí potom učitele na gymplech. Děkuju, ale ty učitele jsou učení jinými učiteli, mm-hmm. které předtím učili ti... Je to vlastně jako furt o tom, že se to vrací. No jo, ale tím zvýšením platu najednou už nalákáš na ty školy, že jo, nejlepší schopnější. Ale potom se sebereš těch jiných gymnázií jako ty dobrý, takže tím jako zhorší kvalitu gymnázií a potom chceš jako trošku se ti to vyrovná jako jiný způsob. Ale potom ty učitelé na gymnáziích učí na vysokých školách ty nejlepší v oboru a tím se ti vlastně rozšiřuje ta excelence. Ale až po generaci. No, tak ale někdo se všichni musí.
Ale jako podle mě to navýšení platu učitelům a akademickým pracovníkům, tedy učitelům na vysokých, tak je asi základním krokem. A dál to třeba může být ta individualizace na středních školách, potažmo i na základních, ačkoliv na těch středních to podle mě je efektivnější. A což vlastně to jsou obě dvě poměrně nenásilné změny, tím jako zrovna to zvýšení platu by nás asi jako stálo dost peněz jako stát, ale zároveň si nemyslím, že to patří do nějakých jako násilných změn, jako by třeba bylo prostě totální liberalizace školství. To samé, to, že my přidáme volitelných předmětů a díky tomu ti žáci se budou moct rozhodovat, v čem se chtějí vzdělávat, tak to také není tolik násilné, je to velmi aplikovatelné. A hlavně spolu s tím, jak bude růst kvalita učitelů, tak se zkvalitní celé školství. To zase o to, jestli to jenom neodkládáš potom tu celkovou změnu, že jo? Jakým způsobem? Jakože ono, že ty jsi ptal, kde začít. Tak já říkám, že bys měl začít tady a potom třeba pokračovat další změna. Ale tohle jsou potom jako nenásilné změny, které můžeme probrat. Zároveň ono by to ani nebyl tak drastický problém, to navýšení peněz, protože akademických pracovníků je že daleko, daleko méně než na středních a základních školách, takže... Jako ve finále ten stát ty peníze v poslední pár let je docela rozhazoval, tak si myslím, že kdyby to šlo jinam, tak to není zase takový problém. A každopádně, já si myslím, že asi se tak zhodneme, nebo nemá tady nikdo... Já možná proti tomu zvýšení, nebo... Jako já mám, ale to už je tak. Já bych to celý zprivatizoval, to je takový... To už není jako první věc, to je jako už asi třetí, čtvrtá, no, ale to už je vedlejší. Já možná mám trochu heretickou, nebo ne heretickou myšlenku, ale přidám k tomu, jak jsme mluvili o učitelích, ale problém českého školství v porovnání s jinými je taky v tom, že máme strašně málo právě nepedagogické podpory učitelů. No, že je běžné, že mnohem více zaměstnanců škol, kteří tedy nejsou, řekněme, v tom přímém vyučovacím procesu, abych to řekl technicky, ale starají se o podporu toho procesu učení, která je veliká, nevím, někdo, kdo je v knihovně na plný úvazek, kam chodí studenti, kteří třeba mají nějaký problém, i výchovný třeba, ten učitel nemá úplně čas v té třídě řešit všechno, když zároveň má vzdělávat, tak tenhle člověk, aspoň takového jsem viděl v Norsku, je tam k dispozici celý den. Dva třídní učitelé, třetí, který řeší jenom absenci. Jo? A není to vlastně učitel, ale administrativní pracovník. Ve školách chybí psychologové, jako školní psychologové, s tím, co je teď velký problém opravdu. My vůbec nevíme, co všechny děti trápí často na školách. A... Takže možná bych skoro řekl, že bych začal spíš tady, než u učitelů samotných. No se podobně shodneme, že těch začátků může být více, může že být více, že jako, ale jasně, že to já si proč ještě myslím, že i pokud mluvíme o podpoře, tak už samotné to slovo podpora tak trošku naznačuje, že je to podpora pro někoho, pro ty učitele, no, ale... Jasně. Ale jako souhlasím, jako psychologové na školách a všechny tyhle věci je strašně důležitné. Já nevážu na ty psychologi, jestli můžu. A vlastně meziročně se zvětšuje počet lidí mladistvých, kteří mají mentální problémy, protože někdy je to velikostní. A je pak velký dopad jako toho čísla je vůbec školství? A jestli, pokud ano, je tam nějaký, na vašem názoru, tak co by se s tím dalo dělat na té školní úrovni, když se jdeme o školách? Jestli jenom se tam promiň, ty se ptal, že jestli školy zapříčinují ten problém, anebo jaký je to? Jestli nějaké části školství jako takové zapříčinuje ten růst, anebo nepomáhá vygradovat ten růst. A zase s tím dá něco na školní úrovni, kdy střední školy, střední psychologové dá dělat na nějaké masovním a pěchlejším výběrčí. Můžu jenom jednou větou na úvod, protože vůbec nevím, jo, a myslím, že to neví nikdo z nás tady, asi to úplně, jak to je, za co může, nemůže škola, ale každopádně to, co je ještě asi by bylo taky dobré téma do diskuze, je fakt, že když jsme tu řešili ty volitelné předměty, tak další věc, která je důležitá třeba v těch severských státech, je to, čemu oni říkají to learning happiness, že ti studenti fakt chodí do školy rádi, protože prostě jako ta atmosféra v té škole je důležitější než to, co se tam reálně jako naučí v tom systému vzdělání. A je pravda, že myslím, že v českém školství pořád na prvním bodě je samozřejmě suma těch znalostí, anebo v lepším případě dovedností.
které jakoby získají v té škole, ale tohle, i když se o tom mluví samozřejmě, jako pořád ještě zaostáváme dost, ale jinak myslím, že si jako vůbec nebo necítíte se kompetentní jako změřit, kolik škola, jak může škola na psychickém jako útlaku dětí. To hlavně asi nebude žádný jako empirický výzkum, že na to bude jako úplně, to bychom odhadovali, no a to ještě na něm... Strašně složitá otázka. No hlavně já si myslím, že tam bude i jako velký problém s tím, že je těžké rozlišit, kde je prostě nějaký normální společenský tlak a kde jako za to může ta škola a ten systém. Ačkoliv já třeba osobně předpokládám, že tam něco bude, tak asi fakt nedokážu říct. A zároveň tohle, my jsme se o tom bavili včera s Timem, ale tady určitě hraje roli i to, že dneska zkrátka se to umí líp diagnostikovat. Mm-hmm. Že dneska máme spoustu dětí s ADHD nebo s autismem, dřív jsme říkali, že to jsou zlobivé děti, že jo. Takže prostě i tohle myslím, že má vliv na nárůst počtu lidí s nějakými neurodivergencí, nebo jak se tomu říká správně. Ale opět, že nevíme o kolik, že prostě víme, že to má vliv, ale nevíme o kolik procent a potom je to trošku nehoda. Je spíš o tom jenom tu druhou část otázky, co se s tím dá dělat. A podle mě jako dělat se s tím dá hodně, akorát jenom nevíme, jak velkou část to vyřeší. Takže prostě jedna věc je právě podpora psychologů a psychiatrů a všeho možného na školách. Druhá věc je podle mě jako hrozně důležitý rozvolnit kurikulum pro studenty, kteří prostě cítí nějaký jako mentální potíže. A nemusí to být nutně jako diagnóza, to znamená, že třeba nevím, já jsem v prváku na výšce dostal diagnózu depresí a úzkosti a to byl jako docela velký průser, ale a univerzita mi strašně pomohla, jakože úplně, že odložili mi zkoušky, změnili mi tohle, pomohli mi s tímto, poskytli mi psychologa, všechno mi zaplatili, úplně úžasně byli. Ale potom třeba i takový ty menší problémy, takže třeba teďkonc můj brácha chodí na soukromou střední školu na Slovensku, v Septimě, a oni mají takový hezký pravidlo, a to je, že pokud se nepletu jednou za čtvrtletí, protože mají intrákovou školu, takže jsou na intráku, potom můžou být tam, tak pokud se ten student rozhodne nepřijít do školy, tak stačí ráno prostě napsat doktorce té školní nebo psycholožce a říct, že jo, necítím se dobře, nemusím udávat jakýkoliv důvod, prostě jo, dneska mám prostě blbej den a všechny zkoušky, všechny testy, všechny prostě věci jsou odnosené a nikdo z učitelů nemá jakoukoliv právo potrestat a prostě jedno za čtvrtletí, takhle každý student si může jednou týden den odpočinout. A ono tehdy původně byly takové ty otázky, a co když studenti jsou líní a nebudou to dělat, a ono to v praxi jako dopadlo to, že třeba když měli na konci půl roku nějaký jako otazník, že jak jste spokojení na škole, kolik máte třeba hodin spánku, jak si užíváte tu školu a tak dále, kolik si toho učíte, tak ty jako velmi drasticky se zvedly ty výsledky. A my nevíme, jestli to způsobila tahle věc nebo nějaká jiná proměna. Ale všichni studenti mi říkali, že to byla jedna z nejlepších věcí, kterou zažili na škole, no, takže radíte zpomně. Já si myslím, že možná už jenom jako to vědomí, že tam jako nemusí mít, když mi bude tak špatně, mm-hmm. Je jako důležité. A zároveň, to je teda můj odhad, ale myslím si, že to nebude ani vést nějakému zneužívání. Tedy aspoň já osobně, proto říkám odhad, bych si to jako šetřilo na to, když mi bude fakt zlé, že jako samozřejmě se na to můžu vykašlat, jenom že když prostě za dva měsíce budu chtít zůstat doma, protože nechci nikoho vidět a prostě je mi do breku, tak to jako spíš si budu šetřit na nějaký takový případ. Jo, takže... Na druhou stranu tohle prostě je úplně běžná praxe na vysokých školách, že? Kde v těch seminářích jsou vždycky ty dvě povolené absence. A mimochodem není pravda, že to nezneužívají studenti, samozřejmě to zneužívají. To už je... To už je potom jedna věc. Já si chci jenom omluvit, jestli mu to bylo někdo na záchod, jestli to nevadí, no, já mám hrošný. Já si chci jenom omluvit, že budu se jít na školu, děkuji za devatovací, když mi to zajímá. Já jsem už jsem. Bylo pěkné, kdyby se někdo přihlásil a řekl, můžu jít na záchod. Jak jsme to dělali na základní škole. No, teď jsem zapomněl. Já tady k té absenci, my máme 20% absence a nepotřebujeme úplně potvrzení od doktora, takže jako to je taky docela v pořádku, že to není asi takový problém. Takže... Jo, to jo. A na druhou stranu, to člověk podle mě naráží zase na rodiče, že jo, kteří jim to nemusí omluvit. A můžou prostě říct, nemáš problém, běž. Ale jo, jakože rozhodně, to je těch 20% tady na škole i s tím, že jako vlastně nepotřebuje potvrzení od lékaře, nebo respektive on ho nemusí jako legálně dát vůbec. A tak se s ním dá popasovat.
Vy máte, chápu to správně, vy máte 20% jakoby automaticky omluvených absencí. Ne, ne, omluvené. Jakože člověk si může, tady to funguje tak, že člověk si může omluvit absenci do 20%, což znamená, že když přesáhne, tak píše absenční testy, takže prostě nějaké rozdílovky. Já jsem jenom chtěl říct, že to není takové vězení ta škola. Ono problém je ten, že stejně když chybíš, tak musíš vlastně si to, že to má ten dopad, že jo, já mi blbě zůstanu doma, omluvím si to, mám, nezapadne to do těch, nemusím psát absenční testy, protože mám, protože v tém předmětu jsem chyběl třeba na jednu hodinu a tak další si můžu dovolit, ale má to pořád ten dopad, že nejdu do té školy, možná bych měl, protože mi to pak bude chybět, budu muset zhánět zápisy, dopisovat tohle, řešit termíny a že nevím, jak to teda je na té slovenské škole, jestli tam to mají vyloženě jako den volna, že se jim to všechno odpustí, anebo jestli si to taky musí doplňovat, ale ono jako den, kdy nejsou ani tady ty, jako tady ten tlak, jakože jo, je mi špatně, ale přece to není tak špatné, abych potom musel 3 písemky dopisovat někdy jindy. Jakože i to, možná i to i nějaká jako větší tolerance toho, že jako nepřijdu, protože něco a neřešit jako ty dopady, ale já to nevím, jestli ten jeden den bude mít takové dopady na to, aby se to muselo řešit. Jo, jakože my, když jako člověk prostě chybí každý týden jeden den, tak jako se mu nic nastane. A tak tady vycházím teda ze svých prostě. Člověk je klidnější, když ví, že to jako všichni pochopí, že chybí a že to nebudou muset doplňovat. Ale nevím. No, tady je to ale na rozhodnutí toho člověka, podle mě. Jakože, opět, že jak může někdo jiný rozhodnout, jestli se chybí, jestli se jde na to jít do školy. Jakože to je čistě na tobě, že jo. Jako, mně je zlé a je mi zlé natolik, že pro mě má větší hodnotu to, že zůstanu doma, než to, že si pak budu muset něco dopsat, jo? A je to moje rozhodnutí. Jakože těžko to za mě někdo může rozhodnout. Ale zase jako tady tohle je trochu podle mě bezpředmětná diskuze právě kvůli tomu, že tady na té škole prostě těch 20% a jediné, na co jako se dá narazit, jsou ti rodiče. Dokážu si představit, že prostě někdo řekne, že tam ten člověk půjde, protože zkrátka musí a budou to nějací rodiče, co nevěří v existenci psychických problémů nebo něco takového, ale zkrátka ho tam pošlou. Že? Tak to si dokážu představit. A vůči tomu vlastně ta škola není tolerantní, no? Protože to nemyslím nějak jako hanlivě, to je čistě fakt, protože vlastně tím pádem vznikne, že jo, neomluvená absence ve chvíli, kdy to nemluví rodič a je problém. Jo, což zase neříkám, že by jako žáku měla škola omlouvat každou absenci. No teda vlastně říkám, ale tam jde o to, že to už zase se dostáváme nějaké jako můj ideje toho, že to je prostě na tom žákovi, kolik si chce vzdělávat, že ta jeho vnitřní motivace je přece důležitější. Tady vlastně můžeme jako uplatnit docela jednoduše kapitalismus. Jo. Pro mě to, že já nepůjdu do školy a radši místo toho budu se vzdělávat někde jinde nebo budu dělat něco jiného, tak má pro mě větší hodnotu, než to, abych se tam učil. Nebo ve finále, jako i když budu doma hrát počítačové hry a jsem samozřejmě vedený k nějaké zodpovědnosti už od ranějšího věku, tak pro mě to, že je budu hrát, a má, když to pro mě má prostě větší hodnotu, než to, že tam budu sedět v té škole, nebo než se budu vzdělávat, tak je to podle mě zcela validní, jako když je člověk dospělý, tak se taky může rozhodnout, že prostě nechce žít ve společnosti a stát se bezdomovcem, nebo odjet někam v Floridě, tam je ten svobodný stát a žít tam prostě bez dohledu státu jen tak, že jo. Já možná dám tady příklad jeden, protože to se teď stalo před půl rokem, možná jste to zaznamenali v médiích, možná ne. Prostě jedna prostě trans holka v Americe, nepamatuju se ve kterém státě, nespomenu se vůbec ve kterém městě, byla hrozně šikanovaná ve škole, prostě takže fyzický násilí, zároveň prostě nějaký psychologický týrání, prostě problémy měla. A rozhodla se, že nepůjde do školy, prostě, že nechce jít do školy, to přijde prostě zle, blablabla. No a co se stalo, je, že studenti té školy se rozhodli zavolat na policii,
a říct, že tady naše kamarádka nechodí do školy a prosím vás, vyzvedněte jí a prostě donujte jí přijít. A mladším věku, jo, prostě normálně. A takže přišla policie, doslova jako fyzicky je záznam z toho domu, protože ta holka zrovna streamovala prostě doma Minecraft na Twitchi. A jako úplně nevím, jestli to můžete najít, a prostě přichází policie dovnitř, prostě zaklepali, normálně se ptají, ahoj, neměl bys být ve škole. Ona říká, že já se do školy nejdu. A úplně nedokázal jsem vysvětlit ten kontext a oni říkali, ale prostě musíš jít s námi. Tak ji potom jim jakoby vyvedli ven, byla donucena chodit do školy a potom se zabila za týden, protože poměrně jako těžký chodit do prostředí, kde úplně to nemáte tak dobrý. A samozřejmě na to se dá namítnout, že ale tak měla to říct rodičům a měla to třeba řešit s psychologem ve škole nebo ředitelem, a tak asi víme, že je poměrně těžký jen tak konfrontovat nebo vyřešit šikanu. A prostě poslední věc, kterou můžeme udělat, je ještě, aby policie přišla a donutila toho člověka jít někam, protože je státem povinný jako chodit a vzdělávat se, protože tomu člověku poměrně dost jako jasně škodí. Já samozřejmě to je extrémní případ, ale stalo se to. Ale... Já bych, aby v tomhle případě tam byla správná reakce školy, že pokud je to dlouhodobá šikana, pozvlášť na takové úrovni, tak je snad nemožná, aby si toho jakýkoliv kam to nevšiml. Takže asi si toho nejlepšíme se jako musel, když tam nejsou tak ostatní. Tak jaká je role školy v tuhle chvíli, tak jako dle vás ideální? Trošku nerozumím otázce, jakože v té škole jako tehdy, jako, zřejmě tak... Když se dostalo kdykoliv jinde, tak jako, co ta škola jako má, právě se o školství, tak jako se držíme toho tématu té školy. Jak tak to, jo. Co by ta škola tam měla jako udělat správně? Když tohle někoho si to všimne, že prostě dlouhodobá šikana někoho, je fůj iba i fyzická, tak si to někdo všimne. Jaká je škola zavolá policii na ty, kteří šikanují? No. Ideálně. Ale prostě, že jako ano, že první věc je prostě předcházet jako tý šikaně preemptivně, to znamená, že chceš prostě jako se snažit o prostředí, kde se lidi jako neodsuzují za barvu pletě nebo další prostě neměnné charakteristiky. Ale ta druhá věc, která je poměrně jako fajn, a to je, že když už ten student se rozhodne, že do té školy nepůjde, tak ho nenálepkovat líným hajzlem, který prostě nechce chodit do školy, ale možná se zamyslet, že tam asi bude jako nějaký hlubší důvod. A buď to zkoumat právě s psychologem, když na to třeba ten učitel nemá expertízu, protože je matfizák a všichni víme, jaký jsou matfizáci. A nebo, to bylo s láskou. A potom jakoby druhá varianta je právě, že jako řešit teda ty konflikty až potom umožnit tomu studentu jako návrat do té školy v nějakým bezpečném prostředí. Ale nenutit člověka někam, kdy prostě jako sám nechce, protože potom, co způsobujete, je buď ohrožení té osoby, anebo potom jako v jiných případech to dopadá, no to radši nebudu řešit. Takže tak. No. A nebo teda, jestli můžu, jako, pokud ten člověk se tam necítí dobře, z jakéhokoliv důvodu, že to říká, nebo tak, může změnit školu, že není řešení jako no jasně, ale tak pojďte je, že jako změna školy je zaprvé poměrně komplikovaná záležitost. To se to by bylo já bych jako kecal, kdybych odpověděl jako přesně, co to bylo. To musela být základka, přece nemůžu policajit někoho nutit, aby chodil na střední. Jakože to byla nějaká prostě devítka, nevím. Musel bych se to dohledat, když to najdu. Ale ta pointa je prostě, že poměrně těžko se to změní, ale mě v Americe tam je ještě jeden. Nepamatuju si, jo? Ale v Americe je, že jakože K-11 systém, to znamená, že vy máte jako státní povinnost chodit do školy v regionu, kde se nacházíte. To znamená, že jako každý město, každá vesnice nebo skoro všechny místa jsou rozděleny do regionu a vy nemůžete tu státní školu změnit. Takže tam je potom jako samozřejmě americký problém, že mají školství takový, jaký mají. Ale to naopak podle mě jako je důkazem ne toho, že OK, nebuďme jako Amerika a jsme spokojení, ale že pojďme si poučit z tohoto jejich problematického principu a aplikovat ho tady. Takže aspoň za mě. Čistě. Pardon. Můžu, tak jenom můžu reagovat. Tak jakože ono určitě pro toho jednoho konkrétního člověka, který je právě třeba šikanovaný, to jako může být řešení, prostě změnit školu. Ale já si říkám, jestli spíš není prostě jako důležité podívat se na ty ostatní, třeba na ty šikanátory a předcházet tomu, aby se to stalo i jinde. Jakože pro toho jednoho člověka to v té chvíli může být řešení, ano, přejdu na jinou školu a mám to vyřešené, protože prostě tady je mi už dobře. Ale co já vím prostě, co se na té škole může dít dál a já si říkám, jestli není jako důležitější prostě předcházet tomu, aby se to nedělo dál a aby ti lidé jako
to třeba nedělali někomu jinému, jestli není důležitější předcházet spíš té šikaně jako takové, než to řešit jako jenom přechodem na jinou školu. Kterou takovou... Určitě s tím souhlasím, ale z hlediska toho člověka, který jako se necítí dobře obecně, jak jsem říkala, ať už je to z hlediska šikany nebo z nějakého jiného, není řešení zůstat doma. Ne, to určitě nejenom jako reaguju toho. Já bych asi k tomu tak obecně řekl, že to je podle mě jako hodně, hodně komplexní a složitá sociální situace pro toho člověka. Jo. Tam mohlo být mnoho jiných faktorů, počínaje tím, že právě musel chodit do okrsku, že jo, kde žil, nebo kde žila ta slečna. No a taky tam může být více faktorů. Zkrátka na tu školu rodiče chtěli, aby na tu školu chodila. Další faktor mohl být, že tam měla nějaké kamarády, kteří se jeho nezastali. Zkrátka těch faktorů je tam hodně a podle mě to jako nelze řešit úplně tím, jako, že prostě změním školu, protože jinak je v 9. třídě, o tom jsme se bavili, to dítě v 15 letech nemá moc kompetencí pro to jako za sebe tímhle způsobem rozhodovat. No a hlavně jako tam může být těch dalších faktorů, o kterých my teď vlastně vůbec nevíme. Já si myslím ale, že stala se situace vlastně, nebo já z toho vyvozuji to, že zkrátka není správně, aby někdo nutil někoho chodit do školy, nebo se vlastně jakkoliv vzdělávat. Protože v tu chvíli, nebo jakkoliv vzdělávat, to je nejlepší pojem, to ne. Podle mě jako nějaké základní školství by existovat mělo. Spíš jako chodit do té školy a vzdělávat se v oborech, ve kterých on se vzdělávat nechce. A plus teda, když jsme se bavili o těch psychických problémech, tak samozřejmě nutí někoho chodit do školy navzdory tady tomuhle. A opět, jako podle mě tady tohle není totiž úplně 100% dobrý příklad, protože tam může hrát roli i to, že ona se bojí o tom říct, nikdo o tom neví, že jo. A teďka, že se do toho ještě motá úplně jiná složka, nejen ta školní policie, která taky samozřejmě měla reagovat jinak, ale už je to zase jiný problém. Takže podle mě je to jako natolik komplexní situace, že a nespadá úplně do rámce toho, o čem jsme se bavili, tedy o nějakých psychických problémech na školách a tomu, jak se tomu dá předcházet přímo na té škole. Ačkoliv je to relevantní právě z toho hlediska jako těch volných dnů a té pomoci při psychických problémech, jako takhle by se to řešit nemělo, neměl by být nucen ten člověk. Jak jsme se to vlastně dostali? Skrz... Jo. Podle mě skrz ty volné dny. Já jenom přemýšlím vlastně, na co teďka by se dalo reagovat, jestli můžeme odnažit nový téma, jestli máte připravený. No, máme to zhruba 7 minut, 6, ale jako můžeme to... A... Já bych se hlásil, ale jako to je trošku zpátky, takže pan Zapadal mluvil o tom, nevím, jestli Norsku, nebo o tom, jako, že na tu absenci je tam úplně někdo jiný než učitel, takže už si tak jako řeknu zkrátkově, takže v českém školství vlastně neumožňujeme učitelům se plně věnovat tomu, čemu by se věnovat měli, když to tak řekli. No, já bych, protože můžu mluvit asi jenom jako učitel, nikoli jako nějaký expert na vzdělání, tak bych řekl, že prostě fakt problém je v tom, že máme strašně málo těch nepedagogických zaměstnanců, jak jsem říkal, kteří v té škole slouží jako podpora pro třeba tyhle různé problémy související s tím, co jsem nazval learning happiness. Každopádně je to tak a hlavně samozřejmě to zase jenom z pozice učitele, možná pro vás to bude zajímavé, učitele všichni to znají, že jo? Ten třídní učitel je fakt nevděčná funkce, protože se často jakoby se stává z většiny z takové administrativní práce a není samozřejmě ani jako v silách toho daného člověka, ani časově to není zvládnutelné řešit asi opravdu jako preventivně všechno, co by mohlo nastat. Jo, já vám řeknu příklad, který jsem v Norsku zažil, když jsem tam byl učit a bavil jsem se tam s těmi učiteli, kteří byli zároveň třídní učiteli, to jsou vždycky dva pro každou třídu. Tak ten jeden, který dostal třídu, vlastně dá se říct, jako gympláku se zaměřením na tělesnou výchovu, řekněme, oni to byli sportovci, tak začal předtím, než vůbec ta třída se sformovala, řešit jeden problém. V té třídě, obnášející asi jen 31 lidí, bylo 15 házenkářek z jednoho týmu.
A on ho napadlo předem, že, je velký, že to může být velký problém, protože oni dělají skupinu ve skupině, s těmi ostatními se nebudou moc bavit a v té škole to začali řešit všichni ještě předtím, než tam ti studenti nastoupili. Všichni se potkali a on to tam nesl a oni se začali bavit o tom, tak co s tím? Takže ještě předem prostě navštívili trenéra toho házenkářského týmu, aby s ním jako prošli, že by jim napředem připravit během té házené na to, že tenhle problém může nastat, promluvit jim do duše, že mají přijmout i ostatní, že tam nemají prostě vytvářet třídu ve třídě. On to samozřejmě vzal vážně a udělal to, už to mně přišlo jako komická představa, že tady by učitel přišel za trenérem tam a ten by určitě jako to vzal vážně, myslím, že to se většinou stalo. A všichni chápou, že je to důležité. Házenkář to chápal, děti to chápali, učitelé to chápali, vedení to chápalo a všichni to brali jako vážný problém, aby prostě z tomu problému předešli. A byla to pro ně top priorita, jo, řešit toto. Jo. Já myslím, že tady jako v českých školách je vůle to dělat taky, jo, akorát je pravda, zase to bude znít blbě, jo, ale že ten systém na to není úplně jako připraven, což je trochu alibismus, to říct takhle obecně, ale asi tušíte, co chci říct, jo? Že jsme prostě nastavení tak, že důležitější je učit do těch prvocích než toho. Zároveň poslední věc, kterou už dneska řeknu, spousta řešení, s kterými jsme dneska přišli, tak prostě spočívá v tom, že dáme do školství víc peněz, jenže potom přijdou doktoři a přijdou vojáci a my zjistíme, že ty peníze stejně do toho školství dát nemůžeme. A obsluha státního dluhu. No. Takže by bylo super mít lidi, kteří způsobí to, že my nebudeme úředníci, ale budeme skutečně učitelé, ale prostě my ty peníze neseženeme. Takže my rád do toho házím bydle, ale ta situace je taková. Vy jste měli to souvisí s penězi, to ta vývojovost těch předmětů. Kdyby si mohli studenti více vybrat, to znamenalo to více učitelů, kteří musí být nějak zaplaceni. A že bude mít třeba skupinu jenom nějakých 3-4 zájemců, v rámci té střední školy je to hrozně složité. Víte sami, že některé ty semináře prostě nejsou právě proto, že těch žáků je tam málo, nebo těch skupin bylo už potom tolik, že by to prostě škola nezaplatila z toho rozpočtu, který na to má. Že to je někdy je opravdu jednodušší dát jednu hodinu biologie, 30 žáků jednomu učiteli, než 3 semináře a zaplatit trojnásobně. Takže to o těch penězích je v první řadě. Proto by bylo fajn, kdyby to nedělal stát, ale jako soukromý sektor, ale to už je potom. Teď přesně chtěl říct, že jako, tak je možnost privatizovat, ale to asi za 2 minuty nestě. No víte. Za 2 minuty privatizovat školství městský. Teď no, abychom to uzavřeli, zrušme stát. Tak. To z toho asi vyplývá jako jediná možnost. Ne, každopádně, já už to budu muset uzavřít, protože mám uplynul stanovený čas. A tak jenom jsem se chtěl zeptat, jestli třeba máte nějaké otázky, postřehy, nebo vlastně úplně cokoliv, co byste ještě chtěli dodat. Já možná, jestli můžu nějakou zpětnou vazbu, jsme na to narazili v průběhu té debaty celé. Tak ono možná příště vážně není tak zahození si určit nějaké jedno mnohem užší téma a probrat ho víc, než se takhle točit úplně kolem všeho a vlastně nestihnout nic. Ale bylo to fajn. To je mimochodem didak, jakože v té, říkám správně český slovo, to didaktice, jakože v těchto věcech se uříká, že jako burgerová metoda, to znamená, že začít pěkně říct kritiku a potom to hezky ukončit, aby ten člověk se cítil. Tohle je klasický problém, který známe z vysokých škol, když si děti nebo studenti vybírají témata těch diplomových prací, že oni se bojí, že nebudou mít co napsat, tak se vyberou to téma česká literatura 20. století. Místo aby si vybrali prostě motiv svíčky v díle Jaroslava Haška, což by stačilo na tu závěrečnou práci, stejně jako by to stačilo na tu naši debatu. Ano.